Tak, je tady další den, dneska jsme odehráli nějaký turnaj a můžu se konečně věnovat Kingdom Come a odpočinout si, dneska to bylo takové hektický. To sklo vypadá celkem, jako... Ježiši, to nechápu jo, je to sklo? A to je prostě, jak tam proniká to světlo a jak odráží, to vypadá strašně dobře. Ale ta textura tým říže, to je humus! To je taková škoda, ale podívejte se na to, jak ta reaguje na světlo. Jak to, tyvo, to je dobrý, tohle je hodně dobrý. No nic, ale tam říš, to je pěkný humus, teda, jo. Tohle je pěkný humus. No nic, máme nového koně, jmenuje se Elburak. Jmenuje se to Elburak. Chtěl jsem černýho. Bohužel mám ho jako bílýho, no, jak prostě v životě, tak ve hře. Každopádně, dáme krátký summary, co se vlastně stalo, protože je tady jedna věc, kterou bych chtěl probrat. Nebudu říkat, co se dělalo vlastně s klášterem obecně, ale v klášteře měly probíhat nějaký volby a já ty volby mohl ovlivnit. A v podstatě tam byl cirkátor Jan a cirkátor Nevlas, nebo bratr Nevlas, který vlastně bojovali o to, který z nich bude zvolen. A cirkátor Jan mě jako pobouzl k tomu, abych našel nějakou špinu na bratra Nevlasa. Tu špinu jsem našel a ten quest mě nutí, abych tu špinu předal Janovi a tím potopil Nevlasa, aby Jan prostě byl zvolený. Když jsme to jako hráli, tak mi prostě přišlo, že ten Jan je strašný zmrt, ale úplně neskutečný zmrt. A Nevlas je celkem cool týpek. A pomohl jsem Nevlasovi ve finále, i když to nebyl jako quest, ale pomohli jsme mu. A vykašlali jsme se na toho Jana. A svítí na mě quest, že mě hra jako questově nutí pomoct tomu Janovi a já nechci. Takže já ten quest nejspíš pokazím. A tajně doufám, že ta hra s tím počítá a se stane něco dobrýho prostě, jo. Hra mě nutí, abych prostě udělal něco špatného. Je to v questu, není tam nějaký protiquest, není možný to jako nějakým způsobem to otočit. Doufám, že s tím hra bude počítat a že se ve hře stane něco dobrýho. Doufám, že nebudu mít nějaký postih, ale přijde mi jako, že tohle to bych neměl dělat, jako jo. Jo, tohle bych neměl dělat a neudělal jsem to. Každopádně, jinak ten klášter probírat nebudeme. Já mám kláštera teda celkem dost. Teďka jedeme hrát hlavní příběh a to znamená, že v podstatě ten quest je o tom, že v Sázavě teda někdo verbuje vojsko. A ten klášter v podstatě byl jakoby zkouška, že jsem měl projít tím klášterem a tím dokázat těm zloduchům, že jsem hoden vstoupit do jejich řádu, jako infiltrovat se tam a zjistit, kde jsou, co dělají. Nakonec teda ty banditi řekli, že mi nevěřejí a chtěli mě zabít. Tak jsem je oddělal. V tu chvíli jsem nemohl zjistit, kde vlastně mají to vojsko, takže jsem pokecal s nějakýma lidma prostě v Sázavě a zjistil jsem, že něco divného se děje tam dole, takže tam dole je spíš nějaké vojsko, ale vzal jsem jakoby důkaz z těch mrtvol, že k ním jakože patřím, takže se tam budu moc prokázat, že jsem byl naverbovaný. V rámci úkolu, než se tam vyrazím, tak musím podat zprávu Radskovi a Hanušovi ošetřování, to musím udělat až ráno. Takže momentálně takovej je plán, takovej je stav. A saveový věci máme, je přesně 11 hodin. Jsem celkem v pohodě, věci máme na 100%, tohle všechno je v pohodě. A jenom musíme počkat na další den a pak se nahlásit. Tak. No, zapnul jsem zpátky webku. Na YouTube lidi si stěžovali, že ta webka tam chybí. Mě ta vadí, protože mě to blbne z nějakého důvodu. Respektive vím z jakého důvodu, ale tak to. Tak jsem to zase zapnul. Očividně vám chyběl můj ošklivý ksicht. Asi máte něco špatně.
v hlavě srovnanýho. Snad se tam objeví v budoucnu Praha. Jako o ty Praze mluví strašně moc tady. Mluví hodně o Kutné hoře. Tady prostě není možnost vyspat se. Prostě nějaký základní otázky začátku hry, které jsem nevyspovídal. A to je fakt někde vyspat někde? Aha. Tady nemůžu. Strašně moc v té hře mluví o Kutné hoře a o Praze. Když se podíváme na mapu, tak očividně tady není kam vecpat Prahu, ani Kutnou horu. Očekávám, že na konci nám ta hra ukáže pohled na Prahu. Můj osobní odhad. A myslím, že budu hodně pracovat s příběhem toho, s retrospektivou toho, co se vlastně stalo a kdo je vlastně můj otec a tak. Tak. A myslím, že na konci bude nějaký prostě pohled na Prahu nebo něco takového. Myslím, že bude DLCčko a myslím si, že budou určitě spousta různých DLCček. A ten klášter byl hlavní příběh, ano. Ten klášter byl hlavní příběh. Já se potřebuji někde vyspat. No můj otec umřel a podle mě tam bude nějaká retrospektiva. Tam podle mě bude nějaká jako retrospektiva. Tam bude nějaká retrospektiva. Si myslím. Nevím, jestli tohle dílá v tom dalším určitě. Ten otec mi přijde jako skvělá postava. Jako v tom podradě podle mě spát nemůžu, já tady nemám prostě kde spát. A ty hospody jsou bez postele, jako to mi neříkej, že tady v tomhle místě není možnost se kde vyspat. Nevíte o něčem? Nad městem máš vlastně s přespáním. Běž na SV. No tady mám jako přespání a nad městem? Jako kde? Dolový mlýně. No to já vím a to je daleko, ty vole. Já tam vždycky jako nerad jako jezdím, no. Podle mě to mohli udělat tak, že udělali právě do toho DLC Prahu a pak udělali, a já myslím, že Praha nebude jako DLCčka, to musí být strašně komplikovaný udělat jako tak velký město a za B to město musí být živý a musíte mít milion questů. Podle lidi můžeš spát, no já jsem tam byl a vyhodili mě a chtěli mě zavřít do vězení. Vpravo úplně ten hostinec. No tady ve těch dvou nemůžu přece. Tam jsem byl. Jo, tady dole můžu. Tady mám postel dole někde. Aha. OK. Dopady mrchojde v questlogu už nevidím a podívám se. Jako mě tam nic nevyskočilo, respektive mě nic neřekli. Podle mě tam musím přejet a zeptat se. Délce by mohlo být Vlašim nebo tak kudnáhle. No Vlašim je snad... Jo, takhle, no. Jo, ale podle mě mi to s tím otcem Milisek, že... Tady, podle mě tam ještě dozví, že co byl tvůj otec zač, když mi tak dobře s mečem, dlužil mu šlechtit službu a odešel z Prahy. Ale já si myslím, že ty věci se dozvíme maximálně v dialogu, ale že to ukážou právě jako... Buď ukáže třeba nějak, já nevím no. Možná to bude v dalším díle, že to nebude ani v DLCčku. Zkusíme trénink, jestli tady něco jako... Já to jsem pokazil.
Will you teach me? Certainly. I'm interested in... Wouldn't you rather... Aha. Well. I hear you're a... Certainly. I'd like to hone... First, you have to have some skills to hone. Ale ještě neumím. Well. Kdo viděl za pět let? Tak... To rozhodně ne. To rozhodně ne. Vem si, že oni jako x let strávili tím, že vlastně museli jako vymodelovat ty věci a udělat ten engine, vykostomizovat ho tak, aby s tím mohli pracovat a tak dále. Já myslím, že tak jako 70% doby vlastně, 70% věcí, co dělali, tak znovu dělat nemusí, že jo. Možná v revolu, nejspíš budu Rackov syn, no. Taky si myslím, že budu nejspíš Rackov syn. Hey, watch it! Zda se má být žena. Jo, to vlastně říkal Dan, že oni slibovali v Kingdom Come, že tady má být žena, jako že si mohli brát slibovat za muže nebo ženu. Což by mě zajímalo, jaký by byly ty, jaký byly by, jak by tě vnímali lidi. Obdivovat. A jak by se to jako odvíjelo v rámci jako dialogu a tak, ale měla tady být žena a bude prý žena, že už je skoro hotová. So I have news, and I'm sorry to say it's nothing good. After everything that's happened, you have even worse news. That's almost impressive. I'm afraid so. It's going to happen again, and on an even bigger scale. You're full of good cheer, aren't you? What exactly will happen? It seems the Pribislavitz encampment was just the start, and they're far from defeated. How did you find out? I found a recruiting agent who worked for them, and let him recruit me. Ah! God's holy hat! You never cease to surprise me, lad. And what did you find out? They have another much bigger encampment in Vranjik near to Sasau. What do those bastards want? And who the hell are they? To hurt us? Conquer the region? I'm not sure yet, but I can find out. How? I'm one of them now. I have their secret sign. I know where their camp is. All I have to do is go and take a look. That's out of the question. It's too risky. Sire, compared to everything I went through to get this, it will be child's play. I already passed their test, they trust me. Then we'll have to attack them before things get out of hand. Ideally, right now, when they're not expecting us. Once we catch that mangy little shit, we can ask him nicely what he wants. But then again, before we attack, it would be useful to have a spy go and scout out how many of them there are and what they're up to. I don't want you to take any unnecessary risks. It's much less risky than our raid on Pribislavitz. All right then, Hal. Go there and find out how many of them there are, and what their plans are, whatever you can. But don't stick your neck out too far. Yes, sir. Godspeed, lad. Jakou máš jich tajnou věc? Nějakou kostku speciální hrací. Henry! Just the man I want to see. I need help with something. What's the problem, sir? The Archbishop's vicar has come to Ujits. I don't know why exactly, but the rumor is that he's on the hunt for heretics, which frankly never meant any good, especially for me. I'm sorry, but I'm not really up on religious ranks, sir. What does a vicar do, exactly? You don't have to apologize. It's the devil's own work to make sense of their twisted hierarchy. The vicar is short for vicarious, meaning in place of. He has full power to act on his superior's behalf. I see. In this case, sadly, the superior in question is that nincompoop, Archbishop Zbigniew Hare of Hassenburg. What should I do about him, then? Firstly, find out why he's really here. He might truly be on the hunt for heretics, which wouldn't be good news. Or it's equally possible he's here to size up my estate, which would be even worse. I understand. And then what?
The best thing for me and all concerned would be for him to pack his bags and go back to Prague. And how can I, encourage him to do that? I can't just kick him out, can I? No, of course not. But if you can make him believe there's nothing to find here, he'll be off in no time. So tell him I've sent you to assist him. I understand. And my task is to assist him in finding nothing. Indeed. And what if there really are heretics? My boy, have you ever seen a heretic? No. There, you see, I haven't either. Most of the time the prelates just invent them to scare folk with. So don't put much faith in their existence. But what if there really are some? Then deal with them. But make sure that interfering bastard gets out of here. Are you at odds with the Archbishop in some way, sir? No, I've never even seen him. But that's no guarantee he doesn't have his eye on my estate. But how could he get his hands on it? He's an Archbishop. They have long fingers, my boy. And now, without the King around, it's the perfect time to amass a nice little hoard. Believe me, I know. They say in Prague that he's a complete dolt. But I rather doubt that. Why? All the Hare clan are as shrewd as they come. I know that better than most. Uh-huh. Very well. I'll get going straight away. Thank you, Valisha. Good luck, lad. And be careful. Clergymen are wily weasels. So take care. I'll be careful. Don't worry, Sir Hannes. Thank you, Valisha. Greetings. What do you need? Okay. Pokud máš nápěr hostinice a pod ním taková zelená věc, věnec nebo co to je, tak tam můžeš přespat. No já to jsem jako koukal, tak pokud máš jako hostinec a je tam napsáno... jo, tady no. S ubytováním. Je pravda, no. Což je škoda, že není každá hospoda hostinec. Jako zároveň by to bylo jako ulehčující trošičku. Tak. Každopádně teda, pojedeme... pojedeme asi hlavní linku. Doděláme ji. Tu klášterskou. Takže doložení lápku vede cesta z východní strany kopce od ledečka. Teď si ještě dostat dovnitř a to podobně nebo pozlem. OK, takže teďka najedeme do... Jo, tady asi nejde do ledečkem projet, nebo proč mi to zmiňuje ledečko? Myslíte, že to nejde projet do ledečkem? Že tam by byl nějaký jako les, nebo skála, nebo něco. Podle mě tady bude taková ta skála, že to nepůjde asi projet. Takže asi budu muset jet tady ze strany. Ale mohli bychom skočit do ledečka, z toho důvodu, že tam na nás čeká ten šarlatán, takže nám dá třeba nějaký jako extra questik. Dá nám nějaký extra questik a vůbec nějak dopadly mrchojevy stále. Jsou tam skály, okej. Okay. Okej, okay. Skočím do ledečka. Mrkneme, jestli tam není ten šarlatán, který zadává questy. A ať nám to zrovnou zadá a pak se vypravíme na tu hlavní linku. Ta mapa je suprava, jo. Ta mapa je suprava. Pocesný. To je ten blbeček, že jo? By nám mohl dát ještě nějaký kousiček jeho armoru, to by mohlo být dobrý, nějakou helmu nebo tak. Ne, tak není, to je nějaký magor. On mi dá nějakou mapu, to už máme od něj. There's nothing to it. V mrchojedech si zastavil epidemii, chtěl by to stavit a zkontrolovat. A tam přijedu a celý mrchojedy jsou mrtví, tyjo. Jak se to panete k Valdě? No, bohužel desátý kluci skončili. Bohužel desátý. Nestačilo to.
Tam nějaká ta druhá hra, tam skončili 14, to jim trošku jako zkazilo plán. Kdyby to druhou hru zahrali o něco líp, tak tam byla šance ještě postoupit. Tak. A jak mám tady najít toho šarlatána? Jo takhle, to je jaký zloděj. To je nějaký zloděj. Enough. Please, leave me be. For the love of God, I only stole a piece of bread. I was starving. No excuses. Hand it over. Here. You got the thrashing you deserved. I hope you've learned your lesson. I'll amend my life from the very foundations, believe me. You really let him go? Just like that? And did you get the loot back? I did. I have it here. Thank you, that thieving magpie. You can't trust anyone these days. And just so you know, I'm no pinch purse. Here's a small reward. Thanks. That's good. No. Máte nějaký nápad, jak bych tady mohl jít toho šarlatána? Jako říkal, že se sejdeme v ledečku, jo? A nejsem si jistý, jestli ho mám tady jako najít. A nebo pak v nějaký určitý moment mi vyskočí jako s tou terkou, že mi vyskočí nějaký quest. Ve smyslu, ale šarlatán se s tebou chce pokecat. Nevím. Co to je, stojí jen tak? Co to je? V hospodě, jo, možná je v hospodě. What's with the targets? Are you an archer by any? I noticed you asking questions. Are you the Inquisition by any chance? No, I'm Henry, of Scalitz. From Scalitz? I'm Vatek, from here. Why are you so curious about the targets? It's just that I sometimes try my hand at archery. Try your hand, do you? I know plenty who do. When you can score as high as me at chumps, then I might be impressed. I've got no idea what you're talking about. Never played chumps? And you call yourself an archer? All right, Henry, listen up. Chumps is a game for real archers. It tests your strength, stamina, and accuracy. And it can be a nice little earner. Unless you're, well, a chump. So what exactly is it? I'll tell you. A bunch of logs are floated down the river. Then you count to 20, and the archers run along the banks after the logs. At the end of the course, someone collects all the logs and counts the strikes. Whoever has the most, always meaning me, wins the bout. Each archer has 20 arrows with their own colored fletching, and the contest ends when the last log floats through the finish line. Sounds like good fun. Fun? My friend, it will bring you out in a proper sweat, and you'll be well pleased to hit just one or two blocks. So how about it then? Fancy a bout? You'll need your own bow, but I'll supply the arrows with colored fletching. Tak to zkusíme, ne? Něco nového. I do. Come on then. Ah, one more chump. Excellent. Now you have to bet at least 10 groschen, 50 at most. There'll be three archers competing at the time. The winner gets triple his wager and the second gets his coin back. So how much will you bet? No half measures. What's there to save for anyway? That's the betting over with. Now here are your arrows. Okay.
wish I was able to swim. Aha. Almost. You've no chance against me, amateurs. Ježiš, ty šipy vůbec nelítají. Got it. Let's see you beat that. What? Hit home. I've got this. Easy. Hej, tak ty vole. Bloody hell, the wind took me. Já nemůžu trefit. Já nemůžu trefit. Já mi přijde, že jedno letí nízko a jedno vysoko, jako jo. What the hell are you doing? On mě strčil? Tak to jsem v ripu, no. No to... Ah, well, I won't miss the next one. No a konec moc, no. Ty vole, jsem mohl střelit odsaď. To je něco blíž, no to je už nic, no. I've got this. Easy. Tak jako druhý místo bych mohl urvat, no. Tam střílí, ty vole. You've no chance against me, amateurs. Tak to jsi dobrý hajzl. Hit. Titan nesmí trefit. Titan nesmí. You've no chance against me, amateurs. Watch it. You can't draw your weapon here. So, second out of three. Not exactly dazzling, but at least... Aha. Tak ještě jedno, I'd like to try... Of course. No. Myslíte, že můžu ukradnout čipy z kapes? I can't go any further. The current could sweep me to my death. To nemůže vyjít, ne? Myslíš, že to může vyjít? What's the matter, lady? Thief! He's stealing! Watch out! A thief! Ježiši Maria. Guard!
Ne, no. Guard! Tak to nebyl dobrý nápad. Tak to nebyl dobrý nápad. Guard! Jsem doufal, že mi ukradnu šipy, no, a pak zjistí, že mi se 20 jich má jenom 10. Ne, že bych chtěl podvádět, jo, jenom... Hey you! Don't move a muscle! There's a thief over there! No. Zkusil jsem to musel. You were seen stay. You should have thought twice about what you... Just my luck. Look, I can't tell you anymore. The fate of the whole empire hangs in the balance between King Wenceslas and King Sigismund. High politics, you know? Not a peep to anyone. Well, I thought, that is, I had no idea. That's how it is. Of course you may go. Guard! Come here quick! There's a thief over there! Okay. Mrkneme do hospody, jestli tady není ten šarlatán teda. So, my wife's brother finally paid back the dozen groschen he owed me. Nějaký fetiš. Ta je jenom jedna hospoda, ne? No nic, ten se osprchovat a vyjedeme teda na hlavní linku. A musel jsem to zkusit, jo. Bylo by to vtipný. Si takhle jako vystřelíte jeden chip a bum, došlo vám 20 chipů. I'd like to... Uh-huh. And what do you want? I'm sure you'll be God bless. Zeptě si toho bodce, jak dopadl soutěž, já jsem ho nenašel, já nevím kde je. Každý má jinak barevné letky, tak ti to dá prd? No vzhledem tomu, že by měl o 10 šipů míň, asi by trefil míň bodu, tak... Zřejmě jako nestřel bych se s jeho šipama, chápeš, ale on by jich měl míň. What's that? Tak. Tak jedeme. A to musím jet jak? To musím... Tady dolů. A pak rovně. Dobrou laževnici na každou frankektovanou dálnici. To už tam je, hele. Akorát bez vody. Ten pocit, že jste, že Mazio postava spí díl a mějí se pomalu častěji jak vy. Mazo tam mám oči. Hele. No jistě. No jistě. No to je hajzlík, co? To je hajzlík. What are you doing, you murderer? What on earth are you talking about? I saw you robbing the corpse.
Tohle jsem ještě někde neskusil. I was looking for signs of life. To see if I could help. Ah, and could you? Unfortunately not anymore. All right. I suppose you're not the guilty one after all. I'm glad you saw sense. And what exactly were you doing here anyway? What are you getting at? It'll be easier for you if you confess. All right then. I did it. I didn't want to kill her. I just wanted to have a bit of fun. Tyhle random úkoly se tady... Then she pulled a knife on me. I took it off her. And this is how it ended. You don't have to tell anyone, you know. And you won't. Forget it. I won't be bribed. Tohle do pravý půlky. Ještě jen do pravý půlky. Do těžky. Já to jsou záda. Ale já jsem se jich ptal, jo. Tohle mi původně vlastně na hře celkem jako vadilo. Ty vole. Aha. Já jsem se jich ptal na to prostě jak to berou. A že mi to celkem vadí, že tyhle ty úkoly jsou tady celkem často a jsou vlastně stejný a upřímně nechápu, proč neudělali nějaký checklist jako ve smyslu OK, tak tady se bude spawnovat ten náhodný prostě eventy a jakmile ten hráč jednou potká, tak se mu to odškrtne a už se to ukazovat nebude. A bylo mi odpovězeno, že zkrátka to mají ve hře udělaný a zkrátka ve hře to mají udělaný tak, že mají na frekventovaných místech a procentuální šance, že se spawne jeden z těch úkolů, buď nějaká mrtvola nebo něco takového. A že mám prostě smůlu, že mi padají jenom ty mrtvoly teda. A že když už, tak by měly mít jiný jakoby dialogy. Což prostě mně se neděje. Jednak mám pořád ten stejný, prostě stejnou mrtvolu do kolečka všude možně. A ty dialogy jsou vždycky stejný. A jediný rozhodlení je takový jako, jo, já jsem to udělal, ne, já teďka jdu všem říct, že mě falešně obvinuješ. Nevím. Jako netvářili se přímo Kingdom Come, že by jim to přišlo blbý, mně to prostě přijde blbý. Jako já nepotřebuji mít do kolečka nějaký úkol někde po cestě, mně stačí, abych to viděl jednou náhodně za hru, nebo dvakrát. A to mi bohatě stačí, jako jo, to mi pomůže, že v tom světě se dějou nějaké jako extra věci, to mi bohatě stačí, tak já to vidím po desátý. Tak je to takový problém, no. Ale mám mapy. Mám mapy. 3, 4, 5, 6. Takže mi chybí 1, 7, 8, 9, 10. There's no now. He's here. To je past? To je past? Nebo... Jo, to je past, to je... To jsou hajzlové. To jsou patkanti. Přesně, takový ty jiný úkoly jsou cool, jo? Aby se to prostě střídalo. A stačí, aby to bylo tak jako, že jedno se to stane. A řeknu, wow, hustý. A po druhý už to nechci. Já ho zabil šipama turnéujima. To ubírá, jo, tolik. Tak. Aha! On teď celou dobu seděl?
got here? Entertainment. Great. Byl bezvědomý. Já ho obral teď již. Aha. Byli jsme možná všichni bezvědomí, ne? No to je jedno, jedeme dál. Tak. No tak ne, možná jsem ho prostě jenom obráčil, no. To je vůbec celkem s krozerem. Ale jako bez toho krozeru je to takový prostě blbý, no. Já to mám zapnutý, mě to s tím baví, aspoň mě začal zase bavit luk prostě. Nevím, jako já to ani jako procentuálně nechci hodnotit, přijde, že prostě procentuálně hodnocení víceméně by mělo umřít co nejdříve. Já jsem vůbec zabočil. A tak můžeme tam projet. Můžeme tam projet. Může být zajímavý se podívat, co tam je. Že už mám obranu level 12. Nemám. Pěkný. Tak, otvírá se nám tady mapa dole. Random týpek. Tam podle mě neprojedeme díky nějakému hustému lesu nebo tak něco, nevím, těžko říct, jako co bude na kraji mapy. Ale jedeme prostě po cestě a uvidíme, kam nás dovede. Že jo, mrkneme tam, co tam, kam to zavede. Mě osobně zajímá, kam jako přijedeme. Dan říkal, že Jindřej řekne, že dál nemá co dělat, je takhle. Jo, a tady to možná nějak otočíme. A tak to projdeme, otevřeme, co tam je. Dokud nás vede cesta, to může být zajímavé. Tady uděláme asi nějakou otočku. What happened to you? Terrible things, sir. Terrible things. Those devils killed my man, and then, and I'm left with. Wouldn't you have a more? Don't you want to go to Rattai? There are other refugees there. Someone would take care of you. They drove me out. Ah, I didn't know. Sorry. Wouldn't you have a morsel of food for me, sir? I haven't eaten for 3. Food. Dáme jí to chleba, housku, to je zkažená.
Zkaženou obecnou kaši. Jídlo jako jídlo, ne? To nechci brát, aha. Salám. What about this? May God reward. Dobrý. Karma. Neverwin, děkuji ti moc za subika. Díky za 2 měsíce. Díky ti moc. Jaj. Můžu dotaz? Povídej. Jak je ukončený konec mapy, prej mi on řekne, tam nemám co dělat, bez povolení Racka nebo tak nějak, a dál nemůže. Tak. Už je tam nějak dojíždíme ze zad. Tady jako nějak jako zmizela cesta. Oh. Tady je ten kemp. To bychom ještě mohli nějak obět. Já, je to jde z kopce. Ale máme už tam nějaký fast travel, co je že dobrý. OK, tohle mi spíš bude nějaká nepřátelská tá, jo. Přepni si šiby, máš turnajový. Ne, nemám ranivý, já jsem to přepnul. Tak jo. Tak. Příště to vždycky. Tam můžu se vplížit třeba v noci, že jo, nebo tak. Ale já tam můžu normálně jako člověk. Takže tady to uložíme. Nevím, kolik mám sejvovic, myslím, že jenom jednu možná taky. OK. A jdeme se tam podívat. OK. Dobrý varování. Zajímalo by mě, jaké questy jsou ovlivněny tady tím příběhem. What do you want? What is this place? What's going on here? The Imperial Short Wool Sheep Farm. Have you got a sheep? No. Then bugger off! Before you get hurt. Prosím. Jaká přehlídka ovcí, ty vole. You're here again? Let me inside. Inside, eh? What's the password then? I came here for a game. Show me that. Aye. All right. Welcome to Vranik, comrade. Thank you for your kind welcome, comrade. Who should I report to? Eric. He should be in the house, at the top. Odložilo se to. Super sejlovice. Je tím ovlivněn quest, kdy chlastáš vlastník s ptáčkem, jeden z nejlepších questů ve hře. Počkej, jakože teďka jsem si zkazil quest? Počkej, já nemám žádný quest s ptáčkem. Jak se jmenuje ten quest? Ve vší počestnosti
Já ho tady nemám ani. Musíš vrátit dorazit za hvězdičkou. Takže myslíš, že mám jako... Takže když ho tady prohlídnu, tak se mi ten quest zruší? Mám se vrátit pro jistotu, protože jestli to je dobrý quest, tak bych ho měl splnit. Kašli na to, no jako rozhodně, jako jestli to je jeden z nejlepších questů, tak rozhodně na to kašlat nechci, rozumíš mi? Jako ta hra mi řekla, že když tady toto projedu, tak... Musíš jít za Erikem a pak se to zruší. Jo, takže když toto tady můžu splnit, a než dojdu za Erikem, tak mám udělat toho ptáčka a bude to v pohodě, je to tak, podle tebe? Ten quest nejvíc stopový, pokud nemáš, určitě se vrát. Ten quest se zruší až v momentě, co jdu za Erikem. Chápu to dobře, jo. Mně to tak bylo. OK, děkuji ti moc. Tak tady to prohlídnu. Nejhorším to naloadujeme a pak zopakneme tady ty rozhovory. Toto prohlídneme a než dojdeme za Erikem, díky za informaci, tak skočíme za tím ptáčkem. Jo, počkej, ale Erik je tady. Aha. OK, lidi. Tak to dělat nebudeme. Teda tím pádem. Já rozhodně nechci přijít o celkem zajímavý quest. Takže tohleto linku zatím odložíme. To varování bylo dobrý. To je špatný load. Nebudeme riskovat, jo? Lidi, já nebudu riskovat, raději to uděláme, protože jako o tom questu s tím špačkem mi říkali, ptačkem mi říkali strašně dlouho, že si to mám udělat. A kde to je? To je vrata jich teda, jo, někde. To je vrata jich tady? Asi, že jo. To bude vrata jich tady, jo, tak já to udělám, lidi, to by byla škoda, pak se tam vrátíme. Zase tak dobrý quest to není, to je jedno, vole. Já to hru chci jako zahrát, využít si co nejvíc questů možných. I ty vedlečky, co mi tam svítí, bych chtěl dohrát, aspoň ty, co budu moct. Přepadení neřešíme. Ach jo. To je to stejný, ne? To dole vrata je v tom hradu dole? Jo, OK, děkuju. Co mám dělat ještě na kap? Podívej si na grunex.com na hlavní stránku. Tam je takový logo Omen, tak tam to je. Počkej, to se podíváme, jestli to na ní na ten rytíř. Hey, my man. Care for a little contest? Jste připravený? Jste připravený na hádanku? We've met before, haven't we? Come to think, yes, we have. A spoilery si nechte čte, jo? Rastiku, vole. The bet is 5 groschen. Nech se zabanovat. I'll give you a riddle, and if you guess right, you get double. That sounds good. Tak posloucháme. Lend me your ear. A pilgrim on his journey meets 3 faiths. One is called truth, and always speaks the truth. The second is called falsehood and always tells lies. The third is called wisdom and sometimes speaks the truth and sometimes lies. The trouble is that the pilgrim does not know which is which. Therefore, he asks each one
a question. He starts with the fate on the left and asks her, which one is standing in the middle? And the fate replies, truth. He asks the middle one, which one are you? And the fate responds, wisdom. He asks the last one, which one is standing in the middle? And the fate replies, falsehood. The question is, which fate is which? First, second, and third. What? Can you repeat that? Certainly. A pilgrim on his journey, the trouble is, he starts with the fate on the left and asks her, which one is standing in the middle? And the fate replies, truth. He asks the middle one, which one are you? And the fate responds, wisdom. Okay. He asks the last one, which one is standing in the middle? And the fate replies, falsehood. The question is... Okay, takže stojí tři. Ta jedna řekla, že prostřední je pravda, ta prostřední řekla, že je moudrost a ta vpravo řekla, že je lež, že jo. A teďka... Lež, pravda, moudrost. A odůvodnit? Dokážete to odůvodnit? Pravda nemůže o sobě říct, že je moudrost. OK. Takže pravda o sobě nemůže říct, že je moudrost. Takže prostřed není pravda. Je to tak. To znamená... They vote. To je pravda, no. To je pravda, Gorgote. A dál? Šest možností, ideální na hod kostkou. To znamená, že vpravo je lež. Lež nemůže o sobě říct, že je lež, no to my víme, vole, ale jediný, kdo o sobě něco tvrdil, je ten uprostřed. Jako... OK, tak mám včera totální ten, jo, totální zmatek. Mám včera totální zmatek, takže. Jdeme to vyřešit, jo. Nikdo nechce, všichni tady hážete, prostě. Všichni hážete, co, ale jako nic konkrétního, proč to tak je. Vlevo musí být lež, protože kdyby to byla pravda, nemohlo by říct, že pravda je uprostřed. Že vlevo musí být lež, protože kdyby to byla pravda, nemohlo by říct, ale ten vlevo řekl, že uprostřed je... Jo, takhle. Jasně. Takže je to lež. A co řekla prostřední o sobě? Takže lež, moudrost a pravda? By to mělo být tím pádem? Lež, moudrost, pravda, tím pádem to vychází. Nemusím nic malovat. Jako vychází nám lež, moudrost, pravda. Ještě jednou a... Truth, falsehood, wisdom. Já jsem nechtěl kliknout! Já jsem to nechtěl kliknout! The correct answer is wisdom, falsehood, truth. The fate in the middle cannot be truth. Otherwise, she would say so about herself, which would mean the fate on the left would be falsehood, and so also cannot be truth. Truth must then... Oh, don't you fret. Víš do háje. Dýd, děkuji ti moc za hosta. Dýd, děkuji ti moc. Ty jsi fakt mentál, dík. Čau, dý. Jdeme teďka plnit úplně nový quest, vedlejší, protože my jsme pokročili v příběhu, ale ten příběh nám řekl, a když půjdeš dál,
tak ti zrušíme všechny předchozí questy, nebo tak něco. Takže teďka jdeme plnit úplně boční vedlejší quest, takže nikomu nic nespoilerujeme. Že to je tady teďka nějaká panda, tak můžete si užít nějaký questy, které. Můžete si užít teďka quest. What are you doing? Hey, you. It's forbidden to walk at night. Are you? Ježiši Maria. Co to je za frontu tady? What the hell? Výborně, no. You must be up to no good. Sneaking around in the dark. What the? Greetings. What do you need? How goes it, sir? Are you recovered? I am, for all the good it does. The boredom here. The only thing I have to read is the Bible. And the Hanush won't let anyone near me but the priest. Have you any idea the monotonous drivel that fella comes out with? This world is but a trial. Be repentant. He talks to me as if I'm about to breathe my last. Actually, talks to me as if I were already dead. Listen, Henry, won't you come with me to the Ratte Baths? I need a change of scene before moss starts growing on me. Co ten týpek se zakřena vzadu? Why to the baths? Well, a hot bath does a man good. It does. Which is why you can bath here anytime you like. Have you ever seen Clara, the bathhouse wench? Henry, she's a beauty. If I didn't know better, I'd say I was in love with her. Mazie mimino a potřebuje vidět uprostřed svého zorného pole tečku, která mu připomíná bradavku a upíná si na ní. Aha. Zajímavá teorie. How much time do you want to spend there? I don't know yet, but at least a few days. Bathing in mud wraps during the day and in the evening, fun. What'd you say? Will you join me? But what about your wound, sir? Well, I won't lie to you, it hurts like the devil. But I'd rather hobble along with a cane, howling in pain, than listen to a selection of the most boring passages from the Gospels for one more minute. Why not? When do you want to go? Come and join me there tomorrow after dusk. I'll be there sooner, but I won't be alone. All right, I'll come and join you there. About our hunt. All right, I admit it. Trying to kill a boar with a bow and arrow wasn't the best idea I've ever had. It was a nice shot, though. Be a bit more careful. Okay, takže musím počkat na večer? Zajdi večer za ptáčkem do lázní. OK, takže tady musím být večer, dobře. Dobrá. Tak jo, co nemůžu cestovat, dobře. Tak jdeme dolů, tam se rychlostně vyspíme. Vlastně se můžu vyspat i tady někde, že jo. Tady někde mám postel. Tamhle někde, ale vůbec nevím kde. OK, tady mám postel. Tak se vyspíme do zítřka. A to jako musím hodně spát. No. Co ti je? Enough is enough. I'm really sick of upstarts who think the law doesn't apply to them. Don't tell me you don't know everyone has to carry a light at night. You should have thought twice about what you're doing. That will land you a fat fine. Si myslí, jak je strašně důležitý, ne? Bude, tak si myslí, jo? All right, that's enough.
Maybe you didn't realize, but I'm in the service of the Lord of Rattai. So you better keep that in mind. I didn't know that. My apologies. Go ahead. Bonnets. Veverka, já nemusím mít louč. Já si můžu dělat, co chci. Johnson, non-stop. Non-stop Johnson, můžeš tomu věřit, je to v pořádku. A je to dobrý. Přesně, jdeš si lehnout a bolest tě probudí, že nemáš faklu. Tak, kde musíte ještě počkat. Stačí ne mezi půl osmi, nebo to musím počkat, až začne stmívat. Se fordem vymlouváš na to, pro koho děláš. No, to je život ve středověku, to bys měl znát. Však jenom narazíš na nějakého ranaře, co si teď kece o tvém masterpánovi žrat nebude. Proto já levelím vyřečnost a charisma. Tady až nad mu musím počkat, jo? Tak to já už počkám na místě. V 9 ti tam pustí, ok. Tak já už tam dojdu. Nehoď za tím ptáčkem, nebo tě obtáhne svým ptáčkem. Jo, dobře. Díky za radu. To je zajímavý, teďka, jak mám teďka perk, že když stojím na místě, tak mi neubývá nasycenost ani to, takže když spím, tak vlastně vůbec nehladovím. To je trošičku jako demence, ale usnadní to život. Ježiš, to jsem rád, Veverko, děkuji ti. Akorát tam chybí nějaký to. Chybí tam teďka klášter víceméně, jo? V záznech chybí jenom klášter. To dneska, to teďka uploaduju, no. Já jsem to v noci pokazil trošku. Jsem... A už na mě čeká. Na koni. Henry, I'm glad you came. Večer? Nebo... Nevím, jestli mám počkat ještě na... Podle mě počkat, ne? Klášter si dal z Twitche? To je hezký, Veverko. Bylo to dlouhý, co? Ten klášter. Ten klášter trval, no. Ale zase jako... Asi je to na nic nasledování, ale zase jsme vyzkoušeli jako strašně moc možností, co tam můžeme dělat. A to o tom ta hra jako podle mě je, no. Jako já to mohl podle mě skončit tak jako za hoďku, kdybych prostě to, prostě že by ho zabil a otáhl, jako jo. Co teď dělá Zdena? Počkej, není to zase nějaký bug? Však já jsem ho nezabil ve Verkovém finále. On se mi bugnul? Hey, Henry's come to see us.
God save you, Henry. How are you, Henry? To se nemuselo bugnout, ne? Nejde ho stáhnout z koně. To Ečko je šedý. Fixlo se to. I'm pleased to see you, my dears. Ryb, sejvovice jedna, no. How are you, Henry? Chodí takhle. Má těžiště někde úplně jinde, no. Asi má velkýho ptáčka. Tak to musí vyrovnávat, to táhá dolů prostě. I'm sure you have time to attend to me, have you not? Certainly, Lord Keeper. Well then, let's get cracking, shall we? Henry, I'm glad you came. Mm-hmm. Can you hear me, or have you got water in your ears? I told you to come later. Pozdě? Really, Henry, run along and give us some privacy here. Co? Can you hear me, or have you got water in your ears? Jo, mám dát nějaký náskok, aby se mohl lépe seznámit s jednou tamní lazebnicí. Aha. V pohodě, počkám tady jako pes prašivej. Jak to je s Terezou? No. Už jsem se jí neozval. What do you need, sir? I need you to do me a favor, Henry. What again? Now, what's your tone, peasant? You'd never think it. But Zdena here is a demon at dice. She stripped me bare-ass naked and I couldn't even get a ribbon off her. Well, I'll rip everything off her then, eh? Good God! You do that to such a fragile flower? Who I paid for, by the way. Right then, you've got to beat Zdena at dice. I refuse to be the only one here with his arse on show. All right. Why the hell not? Tak pojď, Zdeno. How about a game of dice then? Are you sure? What would I do with two naked men here? Let's see how good you are. Ptáček je nalitý, ano. Posvěcená kostka připomínající svatou trojici, především tím, co na ní padá. A jakože mi tam bude padat trojka? To já úplně nechci, ne? Ale zkusím ji. Zkusím ji. Škoda, že jsem někam dal tu... Pětka tam padla? Tam padla pětka? No tak očivně tam nepadá trojka teda. Škoda, že nám takovou tu šťastnou kostku, no. Takže odložíme pětku, jo. A hodíme znovu. Uvidíme, co z toho zase spadne, jo.
tam je? Dvojka. Tak vole, k čemu je ta kostka teda? Maybe you'd have more luck if you'd remembered to throw the other dice. We'll see. We'll see. Oh no! Nobody. Já úplně nevím, k čemu je ta speciální kostka teda. Nevím. Jsi to řekl, nic nemám, ne? Ze dvou. Já to ještě zkusím. A myslím, že tam je? Já, nice. Dál riskovat nebudeme. 4 kila. Jo, že na ní padají jenom lichá čísla. A tak to je dobrý, to je dobrá kostka. To je dobrá kostka, že tam padají jenom lichá čísla. A zase mi jednička tam nepadla teda. Dvě trojky. A zkusíme ještě. Nice. Tak pojď. Předtím nebyla dvojka na ní? No, tak asi to není ona. Já nějakou kostku s lichýma číslama jsem někdy měl. A myslím, že jsi mi prodal nebo nechal v inventáři. A pak jsi měl nějakou mega šťastnou kostku, tak That'll do me. Okay. Zkusíme, tam bude jednička. Holy shit. Rozumím, tam nepadají lichý čísla. That's how to roll. My God. Počkej, cože? Jo, já musím vyhrát asi víckrát, asi jsem z něj něco sundal. Kolik mám na vidět, není? Je to pod webkou, tam moc nevidíte. Ani já nevidím, jo, kolik má. Ani já nevidím, kolik ona má. Já tady zkusím posunout nějak webku trošku do strany. Ona má tisíc pa... Co? Ne, já mám 1150. Dohromady asi. Jsem zmatený. Ona asi neukazuje, kolik má ona. To jsem nějaký úplně... Jo, my jako možná pokračujeme. OK. That's the way. You show her, Henry. Looks like I'm the one who'll be doing the showing. Jsme ready. I could do with a good soak too. Then strip off and hop in here. All right, why not? Put your clothes in the trunk. Shift over. I don't want to tread on anything vital. All right, just give me a moment and I'll roll it up again. That feels good. Man, don't take this personally, but I've never seen a man more in need of a wash. I've known cowpats less fragrant.
You certainly know how to have a good time. Here, drink! Doesn't look, it's not terribly high quality, but it should do the job. I don't mind if I do. Give me that. That's the spirit. So this is how you recuperate from your injuries? Booze and wenches? Of course. Is there any other way? So, what news, Henry? Never mind about me. What about you? Have you recovered from our hunting adventure? I'm well enough, Henry. These baths are just the thing, and Zdena here is very healing. You'll keep an eye on things here, won't you? Já jsem nevnímal, cože mám dělat? Cože mám dělat? Můžu se pomoci zde, no? God bless. You know what, Henry? We really can't drink this local piss. Oh, really, sir? Such mean words from a noble gent. Clara, my most favouritest bath maid. But admit it, my dear. The wine you have here is pitiful. Yeah, Dagla. What's wrong with the bathhouse wine? I'd rather drink the bath water. You should go and get something better. Though, where? Ah! I know! In the cellars under the rat house, there's some excellent wine that Sir Hanush bought for us. And you want me to go there and get it now? I'd be indebted to you. And a grateful nobleman is the best ally you can have. All right, then. What kind of wine is it? A Sylvan Red. In the cellar under the rat house. It's the last barrel at the end on the right-hand side. Get a pitcher somewhere and take it with you. All right, then. I'll bring it. Good man. Okay. Pesem mám vzít klíček, mi někdo poradil. Watch where you're going. Sejnžban. Look where you're going. Okay. A to je kde? To je tady. A ten žban asi najdu někde tam? Tady asi není. Takže se podívám, co tam má. Taky nohavice, kapuce. Tady asi nic. Ten žbán bude asi tam. OK, tak jdeme. A je nastydnutý, jo. Ten to přejel, co? Já jsem se koukal na to Ačko, a ne na... Okej. Okay. To bude někde dole. To bude tady někde dole. Otázka, jak se tam dostaneme. Tak. Tady někde.
ze sklepa. Já vím, že sklep je tady, kde je ta. A kde je to vězení? Tak možná... Možná je tam nějaká odbočka, o které nevím. Asi ne. Tady musí být nějaký... Na to přijdeme, jo? Jo, aha, to je ten top, jasně. Tak tady ne. Tady opilej se potuluju. Ty vole. Jako už je tady něco s tím klíčem, který máme, jo, ale stejně... se tady podíváme. Aspoň natrénujeme zámky. To je pále zimovou místnost. Jaj, tohle je asi nejtěžší zámek, jsem dlouho neviděl těžký zámek. Ten nedokážu vůbec... No tak to jo, tak to nejde. Tak to nejde nějaký namakaný teda. No tak ty vole, tak tohle jsou nějaký úplně mega těžký zámky. Ale vyzkoušíme. Tady to není. Medovina. To má asi nestačí. Dobře. Mrkneme ještě jednou sem. What is it? Máme to tady. Na víno? Ježiši Maria. Kámo. Hey, you. Lord Capon sent me to get some wine for him. Lord Capon, eh? A likely story. You clearly don't know Lord Capon. Do you think he's gonna leave in the middle of his merriment to go and get his own wine? No, that doesn't sound like the young lord. I suppose he sent you for the Sylvan Red. The very one. Well, you'll leave some for Sir Hanush at least, won't you? I'll try. Okay.
away! Jako nutně se potřeboval dolů, viď? Mhm. Trošku mi tady dole klesá FPSka. Nevím, jestli kvůli louči. Chtěl jenom víno, že jo? Nechtěl nic dalšího. About that wine you sent me for. Well, have you got it? What is it? Of course. What are you doing? You really broke into the cellar at the rat house. Hey! I certainly did. I hope that wine's really worth the trouble I had. I don't believe it. You really broke into the cellar. You're insane. Nothing to it. I just used your key. My key? Why, you sly rogue, you. You're craftier than I thought. You can keep the key. They let me in there whenever I want anyway. Well, let's see if this wine is as good as you say. What are you waiting for? The parish priest's blessing? Come on then, get it down you. Ah, now that's what I call a real wine. Sylvan red. It's not like that donkey's piss they serve in this otherwise delightful establishment. You can tell from the first sip, can't you, Henry? Yeah, as you say, sir. Sylvan red. The taste is unmistakable. Sir Hans, I'm not like the other girls. I know, Clara. You are different. you deserve more. Mm. You deserve flowers. What? What kind of flowers do you like? Well, I like all kinds. I like dandelions, sage, knotweed, and poppies. I really like poppies. Oh, Henry, did you hear that? What? The lady requests dandelions, sage, cabbages. That's not right. No, knotweed and poppies. What? You want me to go flower picking now? I know I'm putting you to work again, but if you do it, I'll give you scrivency flobbing groschen. That much? All right, I'll go. A nemám už ty věci u sebe. What was it she said? Sage something? Something else and roses? Yeah, what would it be?
mám už to jako? Asi ne, no. God bless. Tak jo, jdeme trhat vole kytky. Chudák. Pojď sem. Tak jdem trhat kytky, no. Růží pampelišky a vlčí máky, no. Ale je zajímavý udělat, když někdo tě blokuje, stačí na chvilku jako jít a on tě jakoby pustí. Zajímavé řešení. To bude zase někde dole. Zapomněl, nechci, abych lockpickoval, ne? Hey, you've no business here. Clear off or you'll be sorry. Hey! What the? Hey, watch it! Ale to bylo na druhé straně toho hradu. To je za, pod hradem, ne? Z druhé strany. Ty vole. A nevím, kolik toho potřebujeme. A potřebujeme pampelišek, šalvěj, mák a růže. Pampeliška, mák máme. A šalvěj jsem měl nejspíš. Jako mohlo by mi to teleportovat, tam nemusím jako kokot jet. Což asi udělá, to je dobrý. Dobře, no. What the hell are you doing here? I'd like some privacy if you don't mind. I've come for my wench. Well, as you can see, I'm not your wench or anyone else's, so fuck off. What are you doing with my Clara, you cunt? Archie, stop that. He's just bathing here. Bathing here, is he? When all the wenches but you are whores. Archie! What are you whoring now, too? That's enough, Archibald! Archibald? You shut your mouth, I'm not done with you! No, I swear, the gentleman hasn't touched me. Actually, that's quite true. Well, mostly. No, nothing happened, nothing. We'll talk about this later. First, I'm dealing with this bastard! I'd like to see you try, arson balls. Arson balls! For the love of God, stop it, both of you! Fucking hell.
Hey! What do you think you're doing? Okay. Smash his fuck! Oh, Skarchek. What the hell got into you? Trying to drown a nobleman? Oh, shit. Fuck. I didn't know. Get out of my sight. Go on before I remember I can have you hung. I apologize, your lordship. I'm sorry. I'm sorry. Archie, wait. Oh. Phew. I nearly got drowned by arson balls. Oh, that's the least relaxing bath I've ever had. Fuck, I feel like I've swallowed the Baltic. Oh, drinking will be the death of you. Damn right. Is there any wine left? Are you out of your fucking mind? You want to carry on? Of course. Well, don't tell me you don't fancy a drink after all that. Aha. To asi dopadlo dobře. To je jeho, vole. To já čekrát nebudu. Ok, jdeme ho najít. My ho máme zpátky. Jsem natolik línej, že používám fast travel na 20 kroků. God save you, Henry. Stejně tak chodí. What will you do with them, Sir Hans? What, with arson balls? I don't know. What do you think I should do with him? He was drunk and insane with jealousy. I'm sure he'll be sorry when he sobers up. But he tried to drown a nobleman. I can't just let him off. He didn't know who you were. Anyway, if you let him off, you'll show that you're the better man. I suppose you're right. Fuck him. But we had some pretty good sport, eh? Dostal jsem perk blinkářství. Jsi mi o něco zlepšil. Kam jde ty vole? Hey, Henry's come to see us. OK. Tak počkáme. Ne, nebudu mu to krást. Nechám ho se obliknout. Zajímalo by mě, jak ten, jako proč ten quest, tenhle ten quest má být ovlivněný s tím táborem. Vy si pro věci, no. Pak se na ní vrátíme teda, zeptáme se ho. OK. Musíme zajít nahoru za ním. To žereu, pistácia. What the hell?
byl Loupadrovíš, ne? Are you serious? Loupany? Ne, nejsou loupany. Tady byl, ne? No prej se mám z ním zase zastavit, a já nevím, kde je. What? Jo, z nimi nespoilerujte, prosím, to je na ban. Nás ještě není doma. Ty jsi ho našel v hospodě? OK. Hey! Kdyby se mi udělali, to už procházení skrz to stráž, protože často blokuje, že jo, má vlastní svět. Chat mi to vyspoileroval, že mám ho najít, protože on údajně není vedený jako quest, ale když ho najdu, tak ten příběh bude pokračovat dál. Prosím nespoilerovat vůbec, jak to bude pokračovat dál. Ale rozhodně ho zkusíme najít. Asi bude chlastat, no. A. Henry, I'm glad you came. Akorát se mu nechce slezat z koně. Akorát se mu nechce slezat z koně, bohužel. Akorát problém je, že podle mě tenhle quest se měl plnit jakoby na začátku hry, a ne teďka. Takže kdo ví, jak dlouho musím jako počkat, než ho budu moct jakoby oslovit znova. Že se odbagne teda. Tak je tady není. Tohle je jeho oblíbená hospoda, ne? Ještě počkáme na večer. A máš u sebe tu kytici, asi můžu dát Tereze. Myslím, že ji mám? Můžeme zkusit. Jako po devátý by mělo být v hospodě, ne? Zkusíme ho najít. More like it. Jako tady občas musíme něco jako takhle hledat. Možná by bylo zajímavý, kdybych se mohl zeptat vlastně, když už tady jsou lidi, kteří vlastně mají naprosto stupidní jako odpovědi ve smyslu, a co si myslíš o datajích? A co si myslíš o kumánech a tak? Tak kdyby tady byla vlastně možnost poptat se na drby v rámci toho třeba, a neviděl si prostě Syra Hanuše, kdyby ho mohl najít. A oni by řekli prostě, no viděl jsem ho a teďka by řekl tu plus minus jako lokaci, jo? Nebo... Že by to vlastně jako... Bylo něco, že... Přesně tyhle ty lidi asi by mohli tušit plus minus, kde kdo je. Protože to jsou, že jo... Ctěný osobnosti tady. Jdi zpátky, byl tam kuň, byl tam jeho kuň po pravé straně. Kde byl jeho kuň? Damn. Kuň po... Počkej, já jsem mu to louč blbou. Projel si kolem jeho koně.
Hey, Henry's come to see us. Já s ním stále nemůžu pokecat, hele. Možná další den? Počkáme, zkusíme. Není to žebrákům. No prej, když čím víc budu dávat věci žebrákům, tím víc budou žebrat a otravovat jako mě. Nevím, co je na tom pravdy. A tady máme to. To jsme zvažovali, ale byl by to dubbingový hell. No jasně, no. No jasně. Tak to chápu, no. Jak se dává žebráku, prostě k němu přijdeš a pokecáš. Ale tak jestli bude u sebe doma, tak ten kuň tam bude, ne? Nebo... Tak já jenom rychle mrknu, jestli náhodou není doma. Jako už to 24 hodin, ne? Kolik se mohl obliknout? Počkej, to je cizí oblečení, to není vůbec moje. Nasadím si jenom drahé věci. Tak, a je to vyřešené. Tady tohle chybí, ne? Kam to zmizelo? Myslím, že jsem to omylem prodal nebo něco. What the hell? Damn. Dělám za quest, no my děláme quest nějak se špačkem. A prej, když není tady ukázaný, tak je tady někde a když ho najdu a pokecám s ním, tak ten quest se bude rozvíjet. Tady je jeho kůň, ne? O, ten kůň tady po mně stojí prostě jako na random. Ten kůň tady podle mě stojí jen tak jako na random. Špačkem, já mu říkám špaček, no. Spáčkem. Takhle brzy nebude chlastat, ne? Není to on? Hey, Henry's come to see us. Jak dlouho mám čekat, jako abych s ním mohl? Jesus, look where you're going. A zkusíme to ještě jedno, jo. Čistě experimentálně mě zajímá, jako. Nemyslím si, že to mám bugnutý. Podle mě musím počkat několik dnů. Mám perk, který mi neodečítá nasycenost a odpočetost, takže můžu to dělat jakkoliv chci. Nemyslím si, že to je bug. Já si nemyslím, že to je bug. Že se máš posunout v lince. Já podle mě tohle je jeden z questů, který jsem musel plně na začátku hry, jenom já jsem se k tomu teďka vrátil. Linux verze byla zrušená, ne? Jirabete, v nějakém video updateu. Ty to řešila, nebo ne? Teď si nejsem jistý. Tady budu čekat tak dlouho, až začnou husitské války, tyjo.
Ještě tady neutíká ten čas jako v civilizaci. Tady. Za chvilku tady pojedou auta a tak. No tak teďka v dešti tady asi nebude, ne? To je perk, že neubírá hlad? Já nevím, nějaký perk, no já jsem si tam jakoby to... Teď nevím, jak ten perk jmenuje, ale... Ale já tady prostě počkám. Jako... Teďka bych chtěl se věnovat tomu hlavnímu příběhu a nechci teďka dělat vedlejší úkoly jenom kvůli tomu, abych... Jak na doba zapadla s tím ptáčkem v těch lázních? No... Dobře. Přišel tam přítel ty Clarky a byla nějaká rvačka a... Nemá už to za 2 hodiny? Asi jo. A? Něco se děje? Do you seriously think you can creep around here in the dark? You should have thought twice about... Ježiši, to byla tučná pokuta, no. Slyšeli jste to? Někdo zpíval? This is surely no way to treat one of Sir Radzig's men. I dread to think what he'll do when he finds out. Ale jako už je to několik dnů, jo. Už by to jako mělo být, no. Co to bylo, že neměl jsem louč? God save you, Henry. Máme to. I'm glad you're here, Henry. What's happening, sir? Uncle Sahanush sent for me. No doubt he wants to give me another ear bashing about the error of my ways, and he said to bring you too. What has it got to do with me? Plenty. You're in it with me ever since that hunt. All right, we should get going then, shouldn't we, Sir Hans? The sooner we get it over and done with, the better. I suppose so. Right away. I put some of my old clothes in a trunk for you. I don't want you making me look bad in front of Hanush. So go and get dressed up before we head off. Thanks, Sir Hans. I'll go and get changed now. Okay. A to je kde? U něj tam dole, ne? Ježišmarja, no tak jo. Ale chtěl jsem říct, že pojedu takhle, jak jsem. Ale jestli mi dá nějaký jako hustý, drahý oblečení, který pak třeba střelím. Ne, že bych si toho nevážil, ale jako... Celkem rychlej kůň, ne, tady ten. Taky mě dostal. A je. Dobře, vycouváme. Konečně budeš mít celou hezké oblečení.
teďka nevím, co to bylo. Ale všechno si sundáme, jo. Škoda, že mi to v inventáři neukazuje třeba čerstvě nový itemy, co jsem si vzal, protože já teďka vůbec jako nevím, co to bylo, jo. Já teďka vůbec nevím, co to bylo. Ježiši, bude vypadat jako šáša. To bude ono, no. Ne, tohle nebude ono. No, to je teda fešák. To je teda fešák. OK. Jezdecké boty. Ale moje jsou hezčí, ne? Šlechtické tmavé. Mám i dražší. No dobře, vezmu ty jezdecké boty. Hodíme tam turbo na Elburáku. Would she stay there? The wife of that hanged fellow. That's her. Kde ten kun stál? 2,5 myslím. Počkej, on je někde jinde? Surrender. Ale prosím tě. Surrender! Enough! You've committed a crime and I'm arresting you. Už by stačilo, ne, kluci. Scum. And now you're paid for the murder you committed. It's jail for you. And I hope you rot there. No, you're making a serious mistake. If only you knew what you. Do you think I'm so? Aha. Počkej, tak to je blbost, ale ne, ty vole. Stop right where you are. Surrender. Are you? You're počkej, ty si děláš legraci, ne? To si děláš legraci, ne? Nepůjdu do vězení teďka. Nobody gets away with murder here. You're in for a lesson. Jak vlahu. Jak vlahu. If it was up to me, I'd send you straight to the chopping block. Kuchu jsem zavraždil kdy? Ani náhodou, kamarádi. Jsem jako někoho přijel, nebo co? Je to nesmyslné. Jako asi vraždu jen tak neodpouští, no. Ptáčku! Save me! Jo, aha, já jsem tady asi někoho fakt přejel, ty vole. Hey, you! You there, stop! To je blbý, jo. Kde mám load poslední? Před hodinou. Dobrý, jo. Pohoda, jo. Můžeš rychleji, koníku? Dobrý, no.
jsem pořešil, no. Pořád ještě můžeš celý data je vypálit. Aha. Bože, mi tam skočí do rány. Potom mě tam nemůžu, potom mě ten quest nepůjde vzít, protože budu v souboji. A jsem si jistý, že sem se nedá vplížit, ne? Třeba budu tak rychle, že si mě nevšimnou, stráže. Čekat, ty vole. Kde oni jsou? Jau. To je jako fakt půjdu na týden do vězení, já teďka, nebo co? Just my luck. Look. Jako přece nepůjdu do vězení, ne, ty vole. Just my look. Hey you. All right. You win. Surrender. Já splácni se. Got you, you. If it was up. Tady si, když se mě zeptá nějaký typek, který bude mít menší... Just... No. Loaduj zpět, hey, hodinu, jo? Zbláznil ses. Got you, you scum! Personally, I'd... But... Hey! Počkej, já co tady mám? Když uteču z boje, napiju se, možná je překecen. To se vykecám, podle mě. No. No, očividně už mě nenašli. Hmm.
Dáme si tady mluvku. Tak, a kde on je? V jakém patře je teda ten borec? Hey, what are you up to? Hey, who's there? Hey, you. It's forbidden to walk at night here without a light. So, should we go then? Come after dawn. At this hour, Hanush will still be asleep, and I really don't want to wake him up. Dobře. All right, see you then. Dobře. You there, stop! Znova, všechno, tohle všechno znova, ne!